Nedobíjejte telefon přes noc, nepoužívejte rychlé dobíjení a další rádoby rady, jak šetřit baterku vašeho telefonu. Můj osobní názor je takovej, že by telefon měl sloužit vám a ne vy jemu, takže pokud potřebujete dobíjet přes noc, tak dělejte. Pokud používáte rychlé dobíjení a je to důvod, proč jste si koupili danou značku telefonu, tak to taky dělejte. A jasně, baterka se dá pár způsobama šetřit, aby vám vydržela o něco déle, ale radši po 2 letech vyměním, než abych každý den se musel s telefonem nějak omezovat. A jak to máte vy? Napište mi do komentářů.